sezóně 94-95 se AZS Zlín dostal do finále. Sérii o titul, kterou ozdobil svou účastí i valašský král Bolek Polívka, čekal na berany tým nováčka ze Vsetína. První zápas na Lapače vyšel lépe zlínským hokejistům. Bleskový úvodní gól dal Pavel Janků a berani nakonec vyhráli 6-3. Zlínští hokejisté i přes velké zklamání dosáhli nejlepšího výsledku v historii klubu. Další velká sezóna přišla o 4 roky později. Pod vedením Zdeňka Venery a Antonína Staviani šli zlínští jistě za svým cílem. V základní části neprohráli na stadionu Luďka Čajky ani jedno ze 24 utkání. Play-off vyřadili Pardubice a Třinec a ve finále je opět čekal rival ze Vsetína. Soupeř nabitý osobnostmi v čele s Dopitou, Paterou a Procházkou vyhrál 2 úvodní duely a ve třetím ve Zlíně si už svůj 5. titul nenechal ujít. Domácí ale zakončili sérii se vztyčenou hlavou a ačkoliv skončili zase druzí, diváci je za výkony v celé sezóně oslavili jako vítěze. Na vysněný titul si musel Zlín počkat ještě 5 let. Znovu Okál, který toho najezdí a nabojuje strašně moc. Hučka dává gol! Patrik Hučko prostřelil Čekmánka a Zlín vede 1-0. Jaké ztratil hokejku a teď je tu šance, Pivko pálí a zdráží Leška a Zlín postupuje. Čas 61:02. Petr Leška dává gol v nastaveném čase a Zlín porazí Znojmo 4-3 v prodloužení a 4-3 na zápasy. Tak já jsem měl osobně pocit, že od toho druhého utkání jakoby začali s Znojemským ubývat síly. Měl jsem pocit, že máme trošičku víc navrch fyzicky. A teď 2 zlínští hráči, Barinka, Barinkova klička a Barinka rozhoduje. Petr Barinka už svůj druhý nájezd dokázal proměnit. Zatím vede Slavia 1-0, ale už to není pravda, protože Balaštík vyrovnává. 18 sekund. Stačilo dvojici Leška Balaštík na to, aby vyvolala euforii nadšení. Jak vyrazil Leška. Byl úplně přesně na tom místě, kde měl být. Ale další šance a Jenáček dává 3. gól. Martin Jenáček. V čase 46:15. A HC Hamé vede 3-1. Jaroslav Balaštík dává razítko. Zlínský titul. Zcela určitě, ale teď tam byla vidět ta práce Rostu Vlacha, který potvrdil ty zkušenosti. Vyhrál to poslední důležité boj v obrané třetině Zlína. A teď vlastně dal možnost Balaštíkovi uzavření vlastně skóre. Ten přímý přenos samozřejmě ukazuje ledacos, ale asi se nedá úplně popsat, co se teď děje. Co se teď děje na zimním stadionu Luďka Čajky. Tady je Martin Altrik, který před chvilkou dostal ránu do masky. Teď sedě na brance, slaví 4. gól a zlínský titul. Ne, už se nehraje, už se vrhá. Celá ta žlutomodrá
směrem k Altrichtrovi. Jsme těsně před předáním. Tady je Miroslav Okál, kapitán domácího týmu, který právě teď přebírá pohár pro nejlepší tým. Je to historický pohled, protože poprvé v historii se stává zlínský klub mistrem České republiky. Rezignovaně máchl pod toučem do třetiny. Zlín postupuje do finále. HC Hamé vítězí v sedmém semifinále nad Vítkovicemi 4-1. A radost zlínských fanoušků nezná mezí. Leška našel ze své dirigentské pozice za brankou zcela volného Martina Záhorovského a ten prostřelil Dubu. Brankář Duba dlouho odolával, ale v 53. minutě ho po Tomíkově přihrávce se štěstím překonal Pavel Kašpařík. Ve 12. minutě Spartané zapomněli na Davida Noska, který se vracel z trestné lavice. Dostal přesný pas od Galvase a parádně ho proměnil v gól. Zaplněný domácí stadion se radoval. Kličkování Vlacha skutečně stálo za potlesk. V
Zlínskou pojistku přidal až ve 49. minutě Pavel Kubiš. Zlín porazil Spartu 4-2 a vynutil si minimálně pátý zápas. V dalším pokračování početní výhody 5-4 přidal druhý gol Důraz, který si najel od zadního mantinelu před branku a prostřelil nejistého Slipčenka po druhé. Kellerovu ránu srazil Slipčenko pouze k Jaroslavu Balaštíkovi a ten se během necelých 4 minut trefil po druhé. Poslední vteřinky, krátké přeslovky 5-3, střela od modré čáry, která skončila v brance. Řekl bych možná nepovedená střela Lukáše Galvase a ten má dva góly. A hodně nepovedená střela, ale neskutečně povedená. Znovu u něho Branislav Mezej a nakonec Michal Důraz vyrovnává v čase 38-07. A to si řekněme, že Zlín měl v průběhu tohoto zápasu mnohem větší šance. Dopředu se žene Linhart a spolu s nimi Finsterle, nakonec Leškova střela. A tenhle gól samozřejmě platit nemůže, protože René Hradil předtím přerušil hru. Pískl jsem ještě dříve, než si dorážel do brány. Jo, je to tady. Ano, jo, takže nemůžu uznat bránu. To byl gól? Byl, ale po přerušení. Hoši, já potřebuji nějaké kanadské body, kurva. Nepřekonává Jakuba Sedláčka a to znamená, že Zlín doslova a do písmene vydržel a vybojoval vítězství ve čtvrtém zápase před kola play-off a vyrovnává stav série na 2-2 a jeho naděje na postup do čtvrtfinále ještě stále žijí. Kačánek potom zývá kombinace veselý. Využívá přesilovku, Zlín vede 1-0. A Zlín využívá i druhou přesilovku a znovu tentokrát po 10 vteřinách. Hrávka na Malinovského a ještě střela Michal. Čas 52:46. Leška na svém dispečerském postu. Čačíkovi se vůbec za Leškou nechtělo, Leška to udělal úžasně! Nejprve pirueta, kterou zvládl Hamerlík a jeho Čačíka a nakonec zasunul za tyč. Neuvěřitelný moment, který jsme viděli a který určitě ještě zopakujem, protože tahle klička je známá v celé extralize. Zkouší malé děti, které začínají s hokejem. Leškova otočka za bránou a znovu mu vyšla. Podívejme se, Hamerlík ztratil kontrolu nad tím, kde je puk, kde je Leška a nakonec se nechal takhle rozhodit a Leška to udělal fantasticky, právě proto je ten hokej tak nádherný, pro tyhle ty finesy, pro tuhle tu chytrost, kterou nám zase Leška ukázal. Žádný úspěšný střelec a Petr Leška, jsem zvědav, co řekne rozhodčí. 1-0 pro Zlín. Měli jsme pravdu, bylo to z čáry. No a teď po zbližení hlediště Petr Leška může dnešní zápas rozhodnout. Leška! Zlín vyrovnává stav této série na 1-1. Až poslední možné chvíli se ukázal ten hlavní hrdina dnešního večera na Zlíním stadionu. 14 sekund do konce. Stále varianta 6-4 pro Zlín v útočném pásmu. A znovu Kašpařík a Čajánek na buly. A Zlín opět úspěšný. Filip Čech bude pálit a dá! 10 sekund před koncem. Filip Čech vyrovnává na 3-3. Harušák, jeho ráda, nakonec Petr Čajánek posílá Zlín do semifinále. Tak dnes padly dva góly při signalizované výhodě a ten Petra Čajánka ukončuje tuto sérii. Petr Čajánek se tam objevil
Správný čas na správném místě. Samozřejmě ta výhoda jednoho hráče v poli se tam projevila. Hradeční nemohli dobře rozebrat všechny hráče. Navíc byli dlouho pod tlakem, takže ani ten pohyb už tam nemohl být. V osmé sérii rozhodl Petr Zámorský touhle excelentní kličkou. Vlaštní kleška. Botvanova teč a Zlín vyhrává 4-3. 10 sekund před koncem přesilovky se zlínským hráčům přece jenom podařilo využít početní výhodu a jsou prvním týmem v téhle sérii, který vyhrál na hřišti soupeře. Ještě Leška si zastavuje puk a vymýšlí něco pro Krená. Krená dává gol, Zlín vede 1-0. Urbanec a Kubiš může dokonce při oslabení zaútočit. Přidávka Čáčkovi a ten dává gol, Zlín vede 2-1. Gol při vlastním oslabení. Petr Čajánek. Leška a tady je Zámorský, je ostřela a je to gol 3-1 pro Zlín. Už to bylo v době, kdy trestná lavice byla prázdná, ale znovu tenhle gol musíme počítat přesilovkám, protože Tomáš Žižka se vůbec nestačil zapojit do hry. Petr Zámorský 52 sekund před koncem první třetiny zvyšuje na 3-1 a Zlín má po 20 minutách všechno, co chtěl. Kometa už je ve 4. Zámorského! Gol! Zámorský trefil zadní oblouk brány a po druhé skóruje v dnešním utkání. Oba týmy kompletní, ale šanci má Ondráček a znovu Čiliak. Ne, je to gol, Ondráček skóruje. Čiliakovi ten puk propadl. Čas 41:24. Po finálovém vítězství 5-3 v pátém utkání získává PSG Zlín druhý titul v klubové historii po vítězství 4-1 na zápasy nad Kometou Brno. A na ledě teď i kompletní trenérský štáb, kromě Rostislava Vlacha, také Jura Jurík, Richard Hrazíra a Martin Hamrlík. Ten kousíček, který Vlachovu týmu chyběl loni v prodloužení 7. zápasu z Plzní, ten proměnil soubor odchovanců. Pořádný kus, o který utekl svému finálovému soupeři z této série. No a Petr Čajánek se dočkal. Hráč, který musel odehrát více než 100 zápasů v playoff, dovedl Zlín k mistrovskému titulu a poprvé Petr Čajánek zvedne nad hlavu ligovou trofej. Rozhodlo to, že tady parádní tým. Hráli jsme srdcem, takže to si myslím, že rozhodlo tady tohle. A že by na začátku sezóny mi někdo řekl, že vyhrál titul proti Kometě. Ale nevěřil bych tomu, já to ještě tak nedocením, já jsem úplně prdeli z toho. Zlín se stal momentálně nesmrtelným, protože bude napsaný na tom poháru a že budu napsaný na tom poháru je nejslačší, co může být ve 22, já nevím, co mám k tomu dodat. Teď slyšíme, že budu nováčkem, já nevím, co mám dělat a se budu zastřelit a skončím asi, já fakt nevím. Já myslím, že pro nikoho nemůže být víc, než vyhrát doma před plným publikem v parádní atmosféře titul, já jako nemám moc co k tomu říct, já jsem strašně rád, já mám radost obrovskou. Samozřejmě nemůžu se nezeptat. Všichni se teď spoluhráči. Já myslím, že kouzlo Zlína je v tom, že tady hraje spousta odchovanců. V tom, že máme parádní podporu diváků, sponzorů.
lidí, kteří na hokej chodí, trenérů, kteří to tady dělají a prostě jednou za čas ten úspěch přijde a my si ho chceme užít, co nejvíc to jde. Zlín je po druhé v historii hokejovým mistrem. Žádný jiný klub nebyl ve finále tolikrát, aniž by dosáhl mistrovského titulu dvakrát. Zlín to dnes všechno zlomil a Petr Čánek si počkal na ostatní spoluhráče, až se společně dotknou Masarykova poháru. A tak to zvednou nad hlavy vítězů.
říká si o gól. Tady je Kotvanova rána a Holík dává gól. Rybar sice odhodil hokejku a v ležící pozici byl Honejsek. Dokázal se uvolnit, dostal se přes Pavelku Honejsek a je to krásný gól. Antonín Honejsek teď předvedl hokejovou parádu a Zlín si bere zpátky třígólový náskok, ale tohle byla opravdu nádhera. Jasná dvojice a je tady velká šance a chytil dává na 3-0. Tentokrát ani Vejmelka nepomohl Brňanům. Robert Bučár proti Janu Lacovi. Je to branka. Tak přece jen jsme poznali vítěze, až osmá série rozhodla. Šance na domácích, David Šťastný může zvýšit na cíl. Zinzou vyhrál vazování, Bukart, hezky se uvolnil, Bukartcova šance, je to gól. 54 vteřiny odehráno v ČPP aréně a Zlín jde do vedení 1-0. Nosek. A Žebek je nová dorážka, vyrovnáno, David Šťastný, 2-2. Čas 53-20, Berani dorovnávají. Klhufek a jeho šikovná přihrávka, kterou Sedláček proměnil ve vedoucí branku. Tak i po třetí Zlín otevírá skore utkání. Čiliak versus Honejsek a je z toho třetí gol Zlína. Antonín Honejsek se trefuje. Velká obměna kádru zatím nepomáhá. Vychročiši se trápí a Tomáš Vos dává desátou jubilejní branku v sezóně. Kuda toho využít nedokázal. A krásná akce Honejska, je to 5-1. Tohle byla velká paráda. Podívejte se na Antonína Honejska. Babiška. Myslel si rávku na Klepiše Babiška, tady chyběly centimetry k tomu, aby mladá Boleslav postoupila do čtvrtfinále, na druhou stranu směřuje. A Zdeněk Oka rozjásal zimní stadion Lučka Čajky. Krásná sekvence v tomhle prodloužení. Nejdříve Lukáš Babiška minul kotouč před prázdnou brankou a v zápětí na druhé straně Zdeněk Oka se dokázal individuálně prosadit přes obránce Kovačeviče. Překonává Jana Růžičku a série se stěhuje zpátky do Mladé Boleslavy. Nosek. Zpátky na Kubiče, Kubiš vidí předáko, zároveného Tomáše Pocka, který dává čtvrtou branku utkání. Velmi pěkná akce domácích hráčů, končí čtvrtou brankou. Tradiční rozestavení, tohle je krásná akce, Antonín Honejsek potvrzuje formu nejproduktivnější zlínský hráč. Střelec Zlína v sezóně, Žižka naznačil ránu a přihrál zpátky Gazdovi. A Zlín do třetice v zápase vyrovnává. Chvíle vyrovnanou bitvu proti Plzni. Šlahas. Ještě předal Honejskovi, který prostřelil Konráda. A Zlín vede 2-1. No, letošní ligový ročník je ojedinělý, extraligu hraje 15 týmů, poslední po základní části sestupuje automaticky o patro níž. Sestupuje automaticky o patro níž. Sestupuje.
Ve výjimečné sezóně je tedy výjimečně důležitý bodový sběr hned od prvních kol. Zlínu se tenhle předpoklad nepodařil. V odehraných 8 utkáních ani jednou nevyhrál za 3 body a momentálně je na posledním místě v tabulce a grafika naznačuje, že Zlínu patří ty poslední příčky anebo ty jedny z nejhorších v dost základních parametrech. Nejhorší v prvních třetinách, rozdíl ve skóre, rozdíl v počtu střel, v hazování, tam je zlínské 14. místo minus 74 a rozdíl střel ze slot. Jak se s tím týmem pracovalo během té letní přestávky, prostě ten tým se neposílil. Ten, když budu hodnej, tak zůstal na stejné úrovni jako loni a takový ty zlínský zmrtvých stání, které jsme tady viděli 3 roky po sobě, to se nemusí opakovat prostě každý rok. Jo, oni v sobě mají nějaký ten vztah k tomu Zlínu, protože je to tým skládaný z kluků z okolí, ale bohužel dneska já musím říct, že je to průměrný tým, který když se mu nedaří, tak padá níž a když se mu daří, tak prostě má na střed tabulky. Potom už, když se vám takhle nedaří, ty body nezbíráte, tak prostě vás přepadá taková ta deprese hokejová, vy se bojíte hrát, najednou se schováváte, nechcete puky, nestřílíte, neberete zodpovědnost na sebe a to se všechno přenáší dál a dál, proto ty statistiky potom takhle vypadají. Bude to těžší a těžší pro ty kluky, protože za chvíli si na porážky se dá i zvyknout, pozor, když si řeknete, no tak zase, no, má, jo, co s tím, no. Ale nemá, to uznáme. Tak. A i to tělo a ta hlava s tím přestane jako bojovat. Ani ta jedna posila případně by nezměnila to, co Zlín trápí. A to jsou chyby, poziční chyby, i chyby při volbě s Kotoučem na hokejce v obraném pásmu. Se na Zlínu projevuje ten stav, jakým je, nejenom dneska, ale celé sezóny, určitá obava, strach, vzít odpovědnost na sebe. Je to částečně logický, na druhou stranu Zlín potřebuje tohoto se vyvarovat, zbavit, aby byl silnej v defenzivě. Zlínské bodové konto se po 20 odehraných zápasech ještě nepřehouplo přes 10. Braně jsou stále beznadějně poslední. Další
sklíčko do té zlínské mozaiky zmaru. Vytěžit z každý věci, kterou mají, maximum. A to oni teďka nedělají. A proto taky nemůžou vyhrávat a taky proto nemůžou změnit ten tok dějin, který zatím pro ně není úplně ideální. Myslím, že Zlín prostě trpí a všichni vědí, že pokud nepřijdou další změny, tak se bude těžko chytat. Těch porážek v řadě už je moc. Všichni se vybičují k tomu, aby tam Zlín nechali na tom posledním místě. Já osobně vůbec nechápu, jak může vlastnit klub město. A to, co já tam slyším za ty názory starosty, tak to mě překvapuje každý den, když to čtu. Nejvíc mě v podstatě opravdu irituje a vadí a dá se říct sere, že tam jdou zkušení borci, kteří toto nevyhodnotí a nepodrží ten stav 1-1, kdy celý zimák ožije, lidi začnou fandit, myslím si, že nejvíc celé sezóně a my je tak zmrazíme. Zlín odehrál zatím všechny zápasy, ani v jednom z nich nedokázal vyhrát za 3 body. Tak určitě už je to ztráta sebevědomí a je to vidět na těch golech, které inkasují. Sedíte prostě o první přestávce v kabině a říkáte si ty kráso, už je to tady zase. Vidíte po něm po zápase, máte opět za nulu a zase ta ztráta narůstá a narůstá. Zlín znovu bez bodu. Poslední Zlín ztrácí 14 bodů na předposlední Kladno. Že jestliže zlínští se chtěli od dnešního zápasu odrazit, alespoň k jakési naději, tak si troufám tvrdit, že ta naděje opravdu už jen skomírá. Ten jejich výkon neopravňuje si tu naději dávat, alespoň z jejich pohledu. Tam zkrátka nebylo vůbec nic a ten zápas končili v hluboké depresi. Se, že s extraligou se nejspíš tento tradiční klub bude pomalu loučit. Řekl bych, že prohrávat se může, ale jde taky o to, jak se prohrává. A já konkrétně z toho týmu cítím jistou rezignaci ve chvíli, kdy poprvé podle tradice Zlín inkasoval, tak se to mužstvo sesypalo jako domeček z karet. Myslím, že o Zlínu je rozhodnuto, tam není už dál o čem diskutovat. Co samozřejmě je v oblasti zázraku nebo prostě nějakého kolapsu soupeřů. Jako na tom pak hledat něco, čeho se chytit, když se ty góly nedáme a říkám, pak inkasujeme, jak inkasujeme, tak to je strašně těžké. V tuhle chvíli ta ztráta je tak obrovská, že tam je to asi jasné. Na 15. pozici šance na udržení v extralize jsou opravdu minimální. Propast už je obrovská, zraky se dějí, ale jsem realista. No. Celá sezóna byla špatná, jim prostě nedokázal držet krok od začátku soutěže. Muselo by se stát, ale moc věcí najednou, aby se Berani ještě dokázali zachránit. Je to smutný konec účasti, která trvala 42 let, v níž Zlín dokázal vybojovat mistrovský titul, dokonce dvakrát dodat národnímu týmu celou řadu výjimečných talentů a udělat ze zimního stadionu Luďka Čajky baštu, kam se nejezdilo vyhrávat, kam se soupeři spíš báli. Bohužel i tenhle stadion poněkud zastaral, asi tak jako zlínský hokej. Bylo to udržet se v extralize a to se Zlínu evidentně nepovedlo. Zlín, jak už bylo řečeno, se ziskem 42 bodů po 42 letech sestup z nejvyšší soutěže. Je to škoda, že taková značka z extraligy zmizí. Tradiční šestice týmů, které od vzniku samostatné české extraligy absolvovaly všechny její sezóny, opustí po skončení tohoto ročníku Tipsport Extraligu Zlín. Definitivně ztratili naději na udržení extraligové příslušnosti. Bohužel to letos to nevyšlo. Prostě je to definitivní Zlín, to je těžká rána, za kterou jsme bojovali od té doby, co jsme k týmu přišli a bohužel nepodařilo se nám to. Prohráli jsme to už na začátku sezóny. Zlín zakončí sezonu na posledním 15. místě a po 42 letech opustí extraligu. Každopádně Zlín v příští sezóně v extralize bude chybět jako jeden z tradičních klubů. Teď to moc hlavně byly ta tabulka, jakože nevím, jestli si to uvědomíme, ale už nemám co k tomu říct, asi prostě je to špatný. Zlín po 42 letech sestupuje z nejvyšší soutěže. Sestup Zlína byl neodvratný. Vzkaz fanoušků naléhavý. Zlín sestupuje po 42 letech z Tipsport Extraligy. Sestup z nejvyšší soutěže. Poslední místo v tabulce rovná se sestup. 42 let nejvyšší soutěže a teď to končí. Nakonec opravdu Zlín teda padá dolů. No. Zlín míří dolů z Extraligy do nižší soutěže.